Dobrý večer. Tak my se pokusíme dnes večer přiblížit sobě i ostatním, všem. Chtěli jsme se podívat na otázku toho vlastního pramene, toho té existence. Je to velmi vlastně paradoxní, protože tady člověk žije, narodí se. Když se podíváte na malé děti, já říkám, že přicházejí v továrním nastavení. Jo, to tovární nastavení je celkem jednoduchý. Štěstí, svoboda, divokost, láska, otevřenost, transparentnost, přítomnost. Jo. Jednou jsem viděl takový krásný dokument, časozběrný, kde vždycky se člověka po 10 letech ptali. Nejdřív mu bylo 5, pak mu bylo 15, potom 25, potom 35 a 45. A ptali se ho na jednoduchou věc, jako co chceš být, nebo co seš. Opravdu nejmenší problém s tím mělo to 5leté dítě. Jo. To mělo úplně jasný. Jo. V 15 už jako vědělo, že sice možná bych chtěl být popelář, ale je to těžký být popelář, třeba tatínkovi se to nelíbí. Jo. Ve 25, jaký popelář, jako jo. Nejsem žádný hovado, že jo. Ve 35 jako mám to hotový, ne? A v 45 prostě skončilo to dřív, než to začalo. Kam se vlastně vytratí to tovární nastavení? Kde vlastně ztratíme kontakt s tím vlastním zdrojem? Jo? S tím, když to dítě přichází, tak evidentně je napojený, je naladěný. Kam se to teda vytratí? Pojďme asi zkusit nejdřív, jestli bychom to mohli otevřít touhle otázkou. Co myslíš? No, to, co je člověku nejvlastnější, tak to je v té fenomenologii pochopeno jako to, co se většinou vykládá v té Finkově metafoře, kterou v této přítosti většinou jako používám, kde se říká toto, kdy ví ryba, že jejím přirozeným prostředím je ta voda. Jenom když je na suchu. A to, co je nejvlastnější, je tak blízko. Němci tomu říkají, že to je nechste. Nechste je to nejbližší. A to se nedá dát před nás jako předmět a popisovat to, jak to věda umí. Čili to, co je nejbližší, to je vždycky nejobtížněji poznatelné. A proto bylo už i v tom starém Řecku napsáno v těch Delfách to známé gnóti se auto nebo se autoi, poznej sebe sama, čímž se myslelo poznej to, co je ti nejvlastnější, ať tím nejvíce jsi. A kdo žije z toho nejvlastnějšího, tak je vlastně člověk, který se dostává do obrovské harmonie i s tím světem kolem sebe, i s lidmi, a je bytostí, která opravdu je autentická, sobě patřící, je uvlastněná. Němci tomu říkají das eigenes, to eigene je vlastní. A všichni filozofé říkají, že to, co je nejvlastnější, je to pravé vlastnictví. To vlastnictví těch účtů a já nevím, těch domů, je něco úplně jiného, ale toto je to pravé vlastnictví, které člověka dělá celou bytostí. Čili hledat ten poslední pramen znamená najít to, co je nám nejblíž. A protože je nám to nejblíž, tak je to nejtěžší. A když je člověku 15, tak má o sobě představy. Ale představa je předem předpřipravená nějaký obrázek o sobě. To ale není on sám v tom nejbližším. Ano? Čili to nejvlastnější je nejobtížněji poznatelné a potřebuje to cestu, které se říká via negationis, kterou znáte z vlastních životů velmi dobře. Je to cesta, kdy se vždycky člověk musí otevřít tomu, co je cizí,
A ta cizota, která mu dá tu ránu příšernou, tak ta ho vlastně hodí k tomu, čím jest nejvíce. A bez té cizoty to vlastně nejde. Proto se v té fenomenologii pořád mluví o té ontologické nouzi, což je v podstatě příprava na tu smrt, která se má dít po celý život, už od malička. Když o té smrti vím, tak umím prožívat tu nejvlastnější cizotu, tu nejtěžší vůbec cizotu v mém a v životě každého, v mém životě také, a tam pak se dostávám k tomu vlastnímu. Ale je to proces dlouhý, kde se člověk musí usebírat, jako se věc uvěcňuje mezi ostatními věcmi, tak člověk se usebírá mezi těmi ostatními lidmi, ale to usebrání ještě nestačí, on to pak ještě musí uvlastnit. A tohle to je to, o čem píše Heidegger po celé, řekla bych, 30letí posledního svého života. Ano? Ale teď jsem to možná zamotala, tak to rozmotej. Ne, ty jsi to řekla úplně krásně. Ale já si myslím, že pojďme ještě chvíli zůstat u toho momentu, kdy člověk se rodí, tovární nastavení, je sám sebou, je v sobě. Psycholog by řekl, asi to ale neví. To je asi ta potíž. Proč dítě uvěří lžím svých rodičů? Protože ho nenapadne, že by mohli lhát. Jo? Proč se setká s tou cizotou? Jo, to je přesný, co říkáš. Setkává se s cizotou, s něčím, co opravdu ho dalekosáhle jako míjí, ale zároveň to velmi tvrdě vstupuje do jeho života. Velmi tvrdě. Často až krutě. Já vždycky, když mluvím s klientama, tak oni říkají, vzpomínky z dětství vypadají asi tak, že jsem ve svatosti, ve svojí vlastní svatosti, když si dítě hraje. Mám dojem, že nedělní mše je proti tomu fakt jako hadr. Jo. Ona je ponořený, přesně jak to říká ten Fink, naprosto usebraný, naprosto v sobě, naprosto v Bohu. A do toho najednou vlítne prostě fotr a řekne, co to je tady zase za bordel. Jo? Jako to přece není žádný druh ani respektu, ani úcty, ani ohledu, ani třeba jenom ohledu vůči tomu světu, ve kterém se to dítě momentálně pohybuje. Jo? Představme si, že to je ta cizota, že to je ten nárast té cizoty. Jo, a pojďme teďka se ptát, tam bych řekl, že bychom mohli začít to naše zkoumání, jak se tato svatost, ve které je to dítě, setkává s tou cizotou a co to vlastně dělá? Co se tam vlastně děje? Je to jenom rozhovor. Je to jenom rozhovor a ten život není nic jiného než rozhovor. A podle toho, co je v tom rozhovoru, jak se vede, tak ten člověk buď poznává jenom představu o sobě, když mu v tom třeba ještě pomáhá maminka, tatínek a okolí a média a já nevím co všecko. A proto většina třeba těch topiků, jak já je znám, těch top manažerů, tak ti mají... A taky bankáči. Jsou jedni z nejostřejších jsou bankáči. Bankéři taky, jo. Ti prostě jezdí do těch Himalájí a tam se dostávají do těch situací, které jimi naprosto zatřesou, že jo. Tady jsou bohové, kolem kterých chodí těch podaní po špičkách, aby něco nepokazili. A najednou tam je ta situace otevře do takového otřesu, že najednou se úplně, jak oni říkají, nově se narodí. Ano? A zase je začíná bavit to, co už je dříve nebavilo, ale je to v jiném poschodí a je to lepší. Čili tam je právě vidět, že ta cesta k sobě je vlastně cestou toho života. A pokud ten život je řekou, která má přirozené břehy, k
které jsou, jaksi jsou tam zákruty a meandry v té řece a ta voda se někde vrací a dělá víry a podobně, tak je ten život jakoby pulzující, je něčím, co je hravé, i když někdy je třeba bouře a tak dále. Ale když se stane ten život tím, co je dnes pro nás, že místo břehů jsou vlastně betonové zdi a ta řeka, ta voda se prostě rve dopředu jedním směrem, měč to právě drží ty betonové zdi, které jsou těmi umělými břehy. A teď ti lidé se musí řídit teda tím směrem, kam je to žene. A oni nemají vůbec čas se zamyslet, kdo jsou, proč tu jsou, jak a co se děje. Oni prostě pádí vpřed. A to je něco, co jim úplně znemožňuje žít z toho vlastního pramene. To jsou prostě ten oceán těch informací, který se na nás valí, jsou agresivní, jsou emoční, jsou děsivé, válka v Gaze, kde se operují děti bez anestezie, až na to není. Prostě když si to představíte, tak je to šílený. Tohleto, v tom právě ten současný člověk žije. A kdybychom měli filozoficky říct, co je základem těch povelů, které řídí ten náš život, tak jsou to ty zdi betonové, které jsou o ním geštelem, jak mám pořád o tom vyprávím. Ano? Ten fenomén, který přichází z těch systémů a struktur a řídí nás. Čili najít svůj nejvlastnější pramen je pro současného člověka nesmírně těžké. Nesmírně těžké. Je to možná jednoduché u toho Indiána. Ano. Jo? Až ten nemá tam ty betonové zdi, kde se řeka jeho života, která je cestou jeho života, prostě řítí vpřed, neví se kam, čili ten život nemá eschato, nemá cíl, má jen tečkost, která prostě pádí, nedá se zastavit. Ano? Čili, aby ten člověk přišel k sobě, tak na to musí mít hroznou odvahu k tomu, co je ten rozhovor. A ten rozhovor musí směřovat k tomu, co se jmenuje neskrytost. Protože ta pravda, ta není adekvací věci a myšlenky, jak nás to učili. Ano? Až ta adekvace, ta shoda mezi věcí a myšlenkou, ta je někdy nám vykládána už z vůle někoho, kdo chce nás řídit v našich životech dál. Ale ta neskrytost, když ji potkáte, tak to je pravda, která se dává z věci samé a vy jenom proto, že jste očistili svůj pohled na svět, tak přijímáte tu neskrytost jako obdarování. A pak ten život najednou začíná mít smysl, je prozářen a člověk je na světě rád a umí si všímat malých krásných věcí, jako si říkal o těch ptáčcích, který pozoruješ u sebe, teda myslím z toho tvého obydlí. No, ano. Jo? Čili tohle to přesně tomu dnešnímu člověku schází víc, než to scházelo nám, když jsme byli mladí, a než to scházelo Masarykovi a těm, já nevím, co byli před ním, protože ten život nás v podstatě konzumuje. Užírá přímo. Přesně, on nás prostě konzumuje. Konzumuje, skoro užírá, jo. Ano. Protože jednu starost uděláte a už je dalších pět, ani nemůžete mít radost z toho, že se tuto starost už máte za sebou a už je jich tu dalších několik. A to je ta řeka s těmi betonovými břehy. A možná by stálo za to ještě poznamenat, že to je třeba moje zkušenost terapeutická, že v této situaci, kdy ano, jsme konzumováni životem, protože jsme konzumní společnost, co člověk dělá světu, dělá svět jemu, že ho tam vlastně těžko to nějak od sebe oddělit.
Ale zároveň bych řekl, že tam jsou dvě úrovně. Jo. Jedna úroveň je ta, která vede ještě do větší prázdnoty a je tady skvělá nabídka kyborgů a technologií a prostě umělejch končetin a já nevím čeho všeho možného. To pravděpodobně pro ty, kterým tohle ještě nestačí, je připraveno. Jo. Už to vlastně aktivováno a máte už dneska auta, který řídí za vás. Jako. A spoustu jiných věcí. Jako nabídka je skvělá. Jo. Opravdu. Ve Švédsku mi někdo teďka tvrdil, že už nesmíte mít hotovost, že prý to je trestný čin, mít 3 eura v kapse je trestný čin. Doufám, že ten člověk přeháněl, zatím jsem ve fázi zkoumání, kdyby někdo snad měl nějaké informace, budeme za ně rádi. Ale zároveň, tohle myslím, že v tomu teď nebudeme věnovat tolik pozornosti, protože to je nicota, která vede ještě do větší nicoty. Ale zároveň se přece, a to jsou moje třeba zkušenosti, v některých lidech probouzí právě hlubší touha po tom svým smyslu, po tom svým koření, po tom svým naplnění. Právě uprostřed toho světa, který nedává ten smysl a který nedává to naplnění, jo, dává jenom jako větší, ještě prázdnější prázdnotu. A možná, že tam paradoxně tady to vyvolává tu touhu ještě hlubší, ještě silnější a možná pak ten člověk je ochotný překonávat protivenství, který normálně by třeba ani do toho jako neinvestoval tu energii. To se mi zdá docela v něčem docela skvělý. A přitlačme. Pravda je, že ta nicota, o které mluvíš, tak ta je tou zdí, na kterou vlastně člověk musí narazit. Ale on ji k sobě nepouští, protože to jeho nitro je vydáno v šanc nesmírnému množství těch zdrojů, které vás chtějí vlastnit. Ano, to jsou ty ideologie, ta náboženství, to jsou ty různé bubliny, to jsou ty různé partaje, to jsou ty různé, ta různá společenství. Ten člověk neumí být sám a je tu nesmírné množství těch nenápadných zdrojů, který vás chtějí vlastně pohltit. Ale když se ten člověk jakoby vůlí, ale k tomu je třeba trošku vůle, osvobodí, tak narazí na tu nicotnost toho složitého, zbytečně složitého a sofistikovaného světa, což známe strašně dobře z té digitality. A když si pustí k sobě tu nicotu, tak to je prožitek ontologické nouze. Až tam najednou ztratí ten smysl. A tam je možné se opravdu dostat k sobě samému a žít pak z toho vlastního pramene. Ten vlastní pramen, o kterém mluví Patočka, není nic jiného než to, co zná ta Evropa jako onu epimela perites psychés, neboli starost o duši. Ano? A starost o duši je pouze rozhovor, když člověk pouští k sobě to, z čeho má strach. Jak já vždycky to opakuji, ty běsy a běsíky musí k sobě pustit. A mezi ten nejhorší běs patří také to, co s náma dělá ten globální svět v současné době, kdy najednou máte pocit, že vám chtějí vzít řeč, nejstarší dějiny, že vám chtějí prostě odejmout ty kořeny, ze kterých roste ten váš život. A tento strach, když člověk sobě pustí, tak to je podmínka pro setkání se sebou samým. Jakmile si pořád, jako říká, musím pozitivně myslet a musím mít teď radost a musím tu radost kolem sebe šířit a zářit, tak je to křeč. A to je ten dnešní svět. A proto to nejdůležitější v té starosti o duši je rozhovor, který vede k neskrytosti.
Řecky se ta neskrytost nazývá alétea. A je zápor v řečtině, léte je řeka zapomnění. Ano? Čili alétea je setkání s tou pravdou, která je ale také setkáním tou cestou, která se jmenuje via negationis. Je to negativní cesta k té pravdě. Ano? Čili jenom tímto pravdivým rozhovorem se sebou, s polis, to je ten stát, a s bytím celým, se člověk může k sobě dostat tak, že ví, jako ta ryba, že jeho přirozené prostředí je ta voda, takže on najednou potká to nejbližší. Ono se to špatně říká. Psychologové v podstatě to nejbližší, to nejvlastnější pojmenovávají. Jsou z toho pojmy, jsou z toho definice, ano? Jsou z toho obrazy, jsou z toho představy, co mají před sebou postavené. Ale to nejbližší není představa, to není pojem, to není definice. To je to, z čeho vlastně nemůžete nebýt. Je to něco tak bezprostředního, že k tomu dojít je prostě hrozně těžká věc a poznává se to vždy z opaku, ano? Z opaku. Ale také se to může poznávat, tak jak to alespoň tvrdili ti staří Řekové, z toho, že to společenství lidské vytváří možnost takové otevřenosti pro každého člověka, že ten člověk se setkává s tou neskrytostí. To znamená, že se tomu člověku nelže, že se říká a dělá hlavně to, co ze sebe samého nám tu neskrytost může přinést takovým způsobem, že najednou budeme totéž hledat u sebe samých. Čili ta péče o duši je nejenom rozhovor, který vedeme se sebou samými a s polis a s tím bytím nebo kosmem jako celkem, ale je to také otevřenost, která jako panuje v tom našem společném světě. A že ta otevřenost je vlastně něčím, co neustále nám zakrývá cestu k nám samým, tak pak je samozřejmostí, alespoň pro mne, že ten člověk nemůže nehledat jiné světy pomocí těch drog, pomocí alkoholu, pomocí té deviované závislosti na tom mít moc, která je vidět na strachu těch druhých lidí a to právě je pramenem, ze kterého já vlastně si myslím, že žiju a to je to pro mě to nejdůležitější. Čili na té cestě k sobě samému, která je nejtěžší podle celé filozofie od počátku do dneška, má také velký podíl ta společnost, ve které žijeme. A je to vždy ten rozhovor. Promiň. A teď se podívejme na to, to je, jsem moc rád, že si to takhle tady vlastně načrtla a jak si ukázala tenhle ten obraz. Protože za prvý si můžeme uvědomit, my třeba si to, ty pamatuješ ještě o malinko víc, jo? Ale my třeba pamatujeme ještě dobu, kdy umění vyzývalo k hloubce, ono vyzývalo ke kontemplaci, ono vyzývalo, dokonce i, nebudete tomu věřit, jo? Fakt jako k samostatnému myšlení. Jo. Jako bejvalo to tak, jo. Fakt bejvala ta doba prostě. Jako. Nebylo to přičvejkaný, jo. Nebylo to, nebylo, bylo to náročný. Buñuel prostě, mně se podařilo někde v Olomouci nalákat 500 lidí do kina a pustili jsme jim prostě film od Buñuela. Mléčná dráha, jeden z nejnáročnějších filmů Luise Buñuela, který jsem já viděl v kině Illusion kdysi. Tam přišlo 8 lidí a na konci jsme byli 4. Jo. A já jsem si tenkrát kladl tu otázku, kde se tam vzali ty 4. Jo. Jako, jestli si mysleli, že to je nějaká skrytá, jako, že
mléčná dráha, jakože třeba Orion dostanou třeba Orion čokoládu, nevím, prostě odešli. A tady jich bylo 500, jo. Odešlo jich tak 50, jo. Jako, myslím, že dalších 300 jako tiše trpělo. Hryzali prostě, jedna paní i napsala. Tam to je celý o tom, jak ty křesťani dělají z těch lidí ty ovce. A já tam sedím, koukám na film, který mě sere. A nejsem schopná odejít, protože se stydím. A teď vlastně jsme se dotkli jedné věci, do které by stálo za to více ještě ponořit. Jo? Když člověk tady existuje, člověk se setkává s tím, s tou cizotou, ale zároveň i s tím rozhovorem. Někde v něm, někdy si to uvědomíme víc, někdy míň, jo? Jako jak říkám, my jsme ještě z té starší generace, že jsme, ano, je to, děkuju, pak si pro honorář potom tam k nám do kanceláře. Je to pravda. Vy taky. A my jsme vlastně byli zvyklí, jo, jako i, tak samozřejmě, protože my jsme byli zvyklí poslouchat komunistický projevy, že jo, to. Já vždycky jsem poslouchal, jak mluví ten Husák, říkal jsem si, ty, ale proč to vůbec poslouchat, že jo. A tam byl ten fotr a říkal, a víš, co on řekl? Já říkám, no, poslyšel jsem, co řekl. Ne, on řekl, že se bude zdražovat, jako, říkám, nic takového neřekl. My jsme byli zvyklí mezi řádky číst. A vždycky tam někde, ale to člověk neví, nejprve to tuší, mlhavě, je něco, čemu ty nádherně říkáš, tišina duše. Někde tam je tišina duše. Někde je v tom momentě, kdy to dítě jenom sedí a kouká. Někde je, když zachytí vítr, podívá se na řeku. Najednou jakoby rozumělo to dítě tomu, co se děje. Najednou jakoby tušilo ty souvislosti, i když o nich nic vlastně neví, najednou se podívá do hvězd a ty hvězdy mu něco říkají. Ta tišina duše je zprvu hodně, hodně daleko. Je někde, ale tušená je. Mám dojem, že ztratit s tím kontakt asi znamená ztratit asi tu duši. Tak pojďme se trochu dostat k tomuhle tomu. Co to vlastně, co tím myslíš, když řekneš tišina duše? Je to jednoduchý. Aspoň tedy Eugen Fink mě to naučil z knížky Hra jako symbol světa. Jo, možná určitě ji znáte. No, nádherná knížka. Je to jednoduchý. Je to setkání s celkem, který je schován v jednoduchosti. Ten Fink říká, vlastně mluví o Epikurově zahradě, poněvadž ta tišina duše je vlastně Epikurova myšlenka, kde je čtveřina. Jsou čtyři ty světové strany, tam je třeba plot, a teď mluví o tom, že ta zahrada je plná trávy a na ní chraní rosa a v každé té malinké na tom stvolu té trávy je trošku vody z té rosy a v té rosy je celé slunce. Čili kdy je člověk šťastný? Když hrozně moc jest, když má hodně bití. A to je možné zažít, i když máte málo peněz v kapse, jste někde sami, a putujete, spíte pod čirákem. Teď mi právě poslal jeden pán dva takové sešity. Je to z nějaké vesnice, jmenuje se Věž. A ten pán mi tam píše rukou strašlivý chyby, jo, ale to vůbec nevadí, ale píše naprosto upřímně, jak spí, jak jí, co se dělá a tak dále. A je z toho cítit, že on je u sebe, že on je uvlastněn, že on dokáže tou dušičkou, kterou má, která není vůbec vzdělaná, tak on dokáže do sebe pojmout strašně moc to bytí, kterému se říká čtveřina světa. Jo, to je od toho Epikura. Ta čtveřina, která později třeba u těch fenomenologů je pochopena jako ta čtveřina mezi bohy, lidmi, zemí a světem, v němž ta duše lidská, která nemá
místo ve smyslu topos, to znamená místo, které by se dalo ohraničit a tím pádem měřit tak, jak to i psychologie ráda dělává, že všechno měří. Ta duše nemá toto místo, ona má místo, kterému Řekové říkali chóra. A chóra je místo, které ale nemá žádné okraje. A to právě je podstatou té duše, že ona je tímto chóra, a když nemá žádné okraje, tak se do ní dá vměstnat naprosto všechno. Jen člověk umí v té duši vlastně potkat to, čemu se říká absolutno. Ale absolutno jako nemůžeme potkat v tomto světě, protože všechno je relativní. Ano? Ale jak to, že může Kant říkat, že jsou dvě věci, které naplňovaly jeho duši nadšením, hvězdné nebe nade mnou a mravní zákon ve mně? Tam jde o to, že v té duši je už něco, s čím se narodíme. A to právě je tím, co máme v sobě potkat. Ale toto, co už v sobě máme, Kant tomu řekne třeba noumenon, ano, to je ta věc o sobě, kterou máme v sobě. To noumenon poznáme teprve tehdy, když nás k tomu otevře něco z vnějšího světa, protože my s tím světem jsme vlastně propojeni. Ten svět není předmět pro naše podnikání, jak si to myslíme. My s tím světem jsme srostlí neviditelnými vlákny. My soupatříme do jednoho obrovského celku. A když, říká to tak ten Kant, když člověk stojí proti třeba rozbouřenému moři a cítí v tom moři tu obrovskou sílu ve srovnání s jeho maličkostí, nepatrností, tak najednou z tohoto pocitu se setká s tím absolutnem, které má v té své dušičce, o který nevíme, kde přesně je, že ona nemá topos, ona je pouze chóra, ano. A najednou si uvědomí, že přesto, že proti tomu rozbouřenému moři nemá žádnou sílu, že by jediná vlna ho prostě zničila a zabila, ale on má v sobě toto absolutno. Tak když ho v sobě takhle otevře tím, že zažije ten hluboký rozpor mezi tou silou toho moře a silou té své nepatrnosti a přesto je v něm to absolutno. Tak tohle je základ galénétes psychés, což je Epikurův název tišiny duše. Je to něco překrásného, já to znám, když jezdím na kole. Jo? Ale si pamatuju, že jsem jednou řekla manželovi, že přijedu na chalupu na kole, my máme 180 kilometrů. 176. A on říkal, no jo, jsi blázen, prosím tě, dělej si, co chceš. A teď já jsem vám vyjela a vzala jsem si ty svý krásné myšlenky, co mám vypsané, já si vždycky dám na ty řidítka. A jela jsem cestou, to bylo něco tak nádherného, jo. Tak něco nádherného. Nejela jsem po dálnici, tam je to strašný. Ale jela jsem přes takové vesničky až tam k nám do Teplic nad Metují, do Dědova. A já jsem po cestě zažívala takový oceán bytí, tak jsem vám byla šťastná, jak skoro nikdy. Ano. A když jsem přijela, to jsem tam měla strašně moc hodin, že jo, vyjela jsem někdy hrozně brzo ráno a přijela jsem tam někdy ve 12 nebo v 12:30 v noci, tak jsem pak volala do otevřeného okna, že jo, letního počasí manžela a on vystrčil tu hlavu, říkal, Anino, ty jsi blázen. Pro něho to byl, já jsem byla bláznem, ale já jsem byla nejšťastnější, jsem tam jela. Jo? Já jsem viděla koně, já jsem prostě, a teď, když čtete ty krásné myšlenky
a teď najednou jste v lese, na silnici, kde skoro nic nejezdí, jo, to je teda něco neuvěřitelného. Tak vždycky těm topikům, když tím mluvím, říkám, neblbněte, nejezděte do těch hor, tam je velká zima. Jezděte na kole a musíte mít před sebou myšlenky, které vás naplní tou cestou k sobě samým. A to je můj způsob toho rozhovoru se sebou samou. Ano? Já jsem dneska nepřijela na kole, až jsem věděla, že bych byla úplně mokrá, až ten déšť je strašně protivný. Ano? Ale když jedu na kole, teď už bohužel taky nevidím na ty výpisky, protože jsem tak stará, že nevidím. A když si zase vemu brejle, tak zase nevidím na ty auta. Jo. Takže teď už je to horší, ale řeknu vám, že tohle to byl rozhovor, který jsem vedla se sebou a bylo to teda něco, pořád z toho žiju. Jo? Proto se nebojím ani moc samoty a ta samota k tomu hrozně také pomáhá. Ty jsi v tom svým týpí, nebo v čem? No. Já mám takový pueblo. No, takže prostě utíkáme z těch břehů betonových a jsme přitom trapní a směšní. Já teda určitě v mém věku na tom kole s tím čtením, ano. Teď už teda, to, jak říkám, teď už to nedělám, protože na to nevidím. Ale mrzí mě, že na to nevidím, ano. Ale to bylo nejhezčí úplně ze všeho. To teda musím říct, to mě si připomněla jeden takový zážitek, který, ale mám obavu, že teda je spíš jako pokleslej vedle toho tvýho. Já jsem... Péťo, tak neblbni. Já jsem takhle jel taky. Já taky miluju jezdit na kole. Jeden z nejkrásnějších zážitků, co jsem měl, byl v roce 2003. Já jsem republiku objel, já jezdím vždycky po hranicích. Objel jsem ji tak myslím 8x, 9x, jo? Protože je to milý, že tam nikdo nejezdí většinou. Lidi, to je ono. No, je, člověk je tam sám a vlastně... Ano. Dokonce právě v tom roce 2003 to bylo po těch povodních. Bylo tak nádherný počasí, že klesly hladiny těch velkých ploch opravdu o metry. Tam říkali lidi, že třeba v životě neviděli věž nějaký zatopený vesnice. Jo? Za 30 let neviděli tu věž a ona vylezla z té hladiny a to bylo tak nádherný, že já jsem zapomněl, že existuje civilizace. Já jsem to úplně zapomněl. Jo. Ale tohle byl trochu jiný zážitek. To jsem jel za kamarádem někam za Nymburk a bylo taky nádherně, bylo 40 prostě na slunci a jedu a já jsem objevil kouzlo postřižinského piva. Jo. Když jedete, tak potřebujete prostě doplňovat palivo. Tak já jsem vždycky zastavil, dal jsem si to jedno pivo postřižinský. A bylo zajímavé, že ve čtvrtý hospodě už jsem si ho neobjednával. To už mi ho normálně přinesli. Koukli na mě a přinesli mi pivo. A já jsem právě taky se dostal do takového zvláštního satory, ve kterém jsem... Já vždycky mám problém, že koukneš na mapu a teď vidíš, tady je mapa, tady je ta příroda, že jo? Tady je ta silnice, tady... Vždycky je to těžký sesadit. Jako, ano, pro mě taky. A teď já jsem koukl na tu mapu a já jsem tam viděl tu silnici, viděl jsem tam ten strom. To bylo celý, to bylo úplně nádherný. Tenhle svět v podstatě už neposkytoval jako překážku. Jo, jako, jsem přesně věděl, kam mám jít. A teď jsem jako přijel do takové restaurace, říkal jsem si, to bude ta chvíle, kdy se najím a já jsem cítil tak absolutní, já bych řekl, jako extáze a střízlivost jako společně. Jo, naprosto společně. Jo, já jsem nevěděl, že extáze a střízlivost můžou být jako společně. Jo. Byly. A no, pak přišel ten číšník, já jsem si chtěl objednat a řekl jsem něco jako... A no tak já jsem nemluvil, že jo, jako... Ale pravda je, že asi ta artikulace nebyla úplně nejlepší. A teď, abych nestratil jako úplně glanc, jo, před tím chlapem, tak říkám, jenom pivo, jen si kilo a gin... A teď on jako odešel, já jsem mezi tím, pak jsem volal tomu kamarádovi, za kterým jsem jel, a já jsem nebyl schopný s ním mluvit, já jsem jenom se prostě smál, jenom jsem se smál. Pak jsem teda mluvil ještě se svojí milou, tak to už tak legrační nebylo. A, takže když on potom přišel, tak už jsem byl rozmluvený, už jsem jako uměl i trochu artikulovat a on mi přinesl to pivo, nějaký ten jediný lístek a tak. A gin byl taková sklenička, ve které byla taková žlutavá tekutina nevábného charakteru.
A jsem si k tomu čuchnul a říkal jsem, to není gin, to je nějaký bílý víno hnusný. A on řekl, že jo. Já jsem si to myslel, už když jsem vám to nesl. Ale ten stav, to je, ono je vlastně jedno, kudy k němu člověk dojde. To je totiž úplně jedno. Jo. Tam jde o to, že je to ten moment, kdy jste celý, kdy ten člověk je celý. Není koncipovaný ani dopředu, ani dozadu, nemyslí na minulost, nemyslí na budoucnost. Je ten Krišnamurtý, že jo, říká, je to osvobození se z pasti, stávání se něčím. Ano. Čím by se člověk měl stávat, když je tím, čím je. On je vším, nemusí se s něčím identifikovat. V tenhle ten moment, o kterém mluvíme, to je ta tišina duše. A proto o tom víme, celou dobu o tom víme, každý o tom ví. A když se s tím setká, ať už jakýmkoliv způsobem, jsou lidi, já si pamatuju, že jednou za mnou přišel takovou přihlazenou paní a říkala, já potřebuji pomoc od vás, můj milenec je ve vězení. Jo? Říkám, tak počkejte, jak byste potřebovala ode mě? Jako. No, on se tam dostal takovým nešťastným způsobem, podnikal. To podnikání ho úplně rozbilo. Jo? Ona říkala, on už vedl 4 telefonické hovory najednou a rozšiřoval to podnikání, chtěl si rozšířit kancelář a vedle měla nějaká studentka byt a on chtěl od ní ten byt koupit a ona řekla, že ho neprodá, protože je to byt po babičce a ona k tomu má citový vztah. A on ji nechal zabít, tu studentku, aby se dostal k tomu bytu. To potom skříplo, nějak se na to přišlo a on šel bručet do toho vězení. Jo. A tahle ta jeho milenka mi říkala, a teď mi řekněte něco, co by mu mohlo pomoct. Já jsem říkal, no já vám můžu říct jedinou věc. Jo. To, co se tomu člověku stalo, je to, že se úplně nechal roztříštit tím světem. On úplně ztratil kontakt se sebou. Nemůžete přece nechat zabít studentku, protože vám nechce prodat byt. Nebo můžete, jo. Ale pokud nejste sami sebou, tak to můžete udělat. Jo? Když jste sami sebou, tak vás to ani nenapadne. Takže on je úplně rozbitej a jediný, co ten svět mu teď nabízí, aby se setkal zase sám se sebou, je to vězení. Tam on může rozjímat, tam on se může vracet sám do sebe. Tam on, jak se říkalo, o chlebu a o vodě. Jung tomu říká senzorická deprivace. Jo? Senzorická deprivace má najednou prostě z těch 8 telefonátů nemáte žádnej, jo? Možná jeden od tišiny duše. Ale než zvednete ten telefon, tak to chvíli trvá, že jo? A já jsem řekl, řekněte mu, že to, co se mu děje teď, je nejlepší, co se mu může dít a pokud bude hledat něco, co by ho mohlo vyvést z té situace, pak je to v něm a v tom hlubokém usebrání, který mu to vězení nabízí. Ta paní přišla za 4 roky a řekla, já jsem od vás šla hned k němu, mu tohle říct. To nefungovalo. Divili byste se, neslyšel, zuřil, křičel. A říkala, po 3 letech to začal slyšet. A já vám mám vzkázat od toho mýho milýho, že tohle je jediný, co mu tam pomáhá. Jediný. To, že se noří do tišiny svojí duše. Našel to tímhle způsobem. Každý si k tomu najde cestu, jak potřebuje. Že jo? Nemusí to být takhle extrémní. Věřím tomu, že to jde i bez postřižinského piva. A věřím tomu, že by to šlo i bez těch moudrostí na těch řidítkách. Jo? Každý má svoji cestu. Hledejme tu svoji. Že jo? Návody tady asi moc nefungují. Ta cesta musí být jenom vaše. Proto je to uvlastnění. Krásnou myšlenku má v sobě jeden dialog Platónův. On tam říká, i kdyby má lyra hrála falešně a falešně zpíval sbor, který diriguji, jedinou věc, kterou nesmím nikdy připustit, je rozpor se sebou samým. I když se mýlíte a někdo vám na to přijde, tak nesmíte se nechat rozdrobit, disipovat, roztrousit. To je přesně to, co potřebuje každý tyran a tyránek,
rozpustit ty lidi a oni pak mají takovej strach, tak si nevěří, že s nima si může dělat, co chce. Čili i kdyby naše lyra hrála falešně a falešně zpíval sbor, který dirigujeme, to nevadí. Hlavně, že nesmíte ztratit sebe samé. A jestli se podíváte na to, o čem jsem mluvila na počátku, na ty zdroje, které neustále vysílají něco, čemu my říkáme imperiální faléra, jak jsem to taky posledně říkala. To je ta faleš, to je to, čemu taky říkáme dvojité zapomnění. Ano? My zapomeneme na to, že musíme být u sebe, i kdyby ta lyra hrála falešně, ale my zapomeneme i na to, že jsme na to zapomněli. Rozumíte, to je dvakrát zapomenuto. A jakmile se toto děje, a to se děje dneska běžně, tak ten člověk sebe ztrácí. Protože nemá kořeny, o ty kořeny zase ti globalizátoři, ti nemají rádi, když máme nějaké kořeny své, že jo? Ti budou mít tu tendenci toto z nás jako vytlačit. Zase cestou imperiálního faléra. To znamená skrz rozkazy, které budou říkány způsobem, jenž nám evokuje, že nám ty rozkazy chtějí pomáhat. Bude v tom ta faleš, ano? A v této chvíli je právě nutné, a já si to taky říkám hrozně moc často, i kdyby má lyra hrála falešně a falešně zpíval sbor, který diriguju, nesmím připustit rozpor se sebou samým. Až ten svět nás neuvěřitelně rozsekává na kusy, to je i ten analytický způsob vědeckého zkoumání a to je metodologie, která všecko analyzuje, že jo. Nám chybí ty celky, ty přesažné celky, kterým je ta duše, která nemá žádné okraje. Proto se do ní všechno vejde. A v té čtveřině ten člověk pak se sebou setkává u toho ohňového středu mezi těmi čtyřmi částmi toho světa, kde podle těch fenomenologů nahoře jsou ti bozy, dole jsou lidé, tady země, tady svět. Ten člověk se usebírá a uvlastňuje se v tom ohňovém středu, kde má ten domov. Ano? A všimněte si, co se děje v tom dnešním světě. Oni nám, dokonce nám jakoby nenápadně naznačují, že ten domov je rodina, rodina ani nemusí být a že to je všecko jinak a že prostě muži a ženy, ten rozdíl, to je takovej zdánlivý, že možná to tak vůbec není. Jo? Jak se prostě snaží ty mocnosti, které možná ani sami nevědí, co s náma toto dělá, ano? Jak se snaží o to nás disipovat, roztrousit, atomizovat, ano? Čili to nejdůležitější je opravdu to legein, z čehož vzniklo to slovo logos v té filozofii. Legein znamená usebrat do jednoduché jednoty, ano? A protože to věděli všechny věky před námi, jen my to nevíme, tak proto například třeba se dělaly i ty univerzity, nějak univerzita vznikla z těch tří slov, ad unum vertere, k jednomu se obrátit, a to jedno je právě ten pramen, z kterého teče náš život. A k tomu se máme vracet, usebíráním prostřednictvím rozhovorů, který vedeme se sebou samými, ale musí být ten rozhovor pravdivý. Ta pravda musí být tou neskrytostí, která se vám daruje, protože máte odvahu k tomuto otevřenému rozhovoru se sebou samými. Když se v noci zbudíte, zkuste to. Ano? A to jsem rád, že to říkáš. Promiň, že takhle ti do toho teďka skočil jsem. Já jsem zrovna včera měl konzultaci s jedním chlapíkem, který ke mně chodí už dlouho a on je velmi poctivý duchovní hledač. Velmi poctivý, jo. A protože je hodně poctivý, tak se mu dějou i věci, které nejsou moc dobrý, nejsou moc příjemný, často jsou to deprese. Teď mi říkal dokonce, ke mně ty lidi se dostanou tak jednou za půl roku.
Tak teď mi říkal, já jsem na tom byl už tak, že jsem prosil Boha, ať si mě veme zpátky. To musím říct, to se teda mě dotklo hodně, hodně silně. Jo. Ale říkám, no a tak mi řekněte, jak to teda probíhalo. A on o tom vyprávěl, říkal, že se nořil opravdu do velmi nepříjemných stavů, ve kterých už neviděl žádný smysl. A protože on sám sobě právě nelže, tak nechtěl ani nějak autosugestivně z toho vylejzat. Jo. A představte si, že on, tenhle ten proces byl ukončený snem. A ten rozhovor totiž probíhá i skrze sny. A možná, že skrze sny probíhá tím jedním z nejzajímavějších způsobů, protože ta duše taky nelže. Ona říká, možná, že ji někdy nerozumíme, ale já jsem chtěl tady ten sen, já jsem se ho zeptal, jestli můžu ten sen sdílet, on řekl, jo, klidně to řekněte, třeba to někomu bude užitečný. Jo. Tak si představte sen, který předznamenal konec té deprese. Jo. On stojí u výtahu s nějakýma chlapíkama ještě a je to výtah, který má sfárat hodně hluboko. Ptá se, jak hluboko pojedem. Soused říká 3,5 kilometru dolů. Už ta představa, jak hluboko se jde. A teď on tam prostě sjede a tam je něco. Já jsem měl pocit, že to je jako zdroj skutečnosti, protože je to skoro jako alchymistická, něco jako dílna i zároveň laboratoř, i to ta oratoř, kde si kutají ty lidi. Jo? Někdo tam něco tluče do železa, někdo tam něco řeže, jiný něco zkoumá, zkumavky, jo? Jako skutává se tam ta skutečnost. Je to tam jako ohromný, jo? Působí to na ně velmi silně. Teď oni mu říkají, tady je tvoje místo, tady ty můžeš spát, on tam přijde. Nelíbí se mu to tam, není to místo, které by se mu líbilo. Hledá jiný a najednou potkává kamaráda a ten mu říká, podívej, tohle možná by se ti líbilo, to se mu opravdu líbí a on tam je zajímavý, že tam je váza s květinama a on jako kdyby, ne úplně, že by to chtěl, ale rozbije tu vázu a ty květiny. A ten kamarád mu říká, je, to mě teda mrzí, tohle byly květiny pro moje děvče. Myslím, že by bylo dobrý, kdyby si pořídil jiný, nový, voňavější a čerstvější. A ty najdeš, myslím, že říkal 7. patro. Jo, nebo 70. patro. Tak tam jeď, ještě tam budou mít otevřeno a kup rovnou i novou vázu a ty nový květiny. A on říkal, že to moc jako nerozuměl tady tomu, tady to chápal, že musí hluboko a že musí tam, odkud se skutečnost rodí a že tam vlastně on má nějaké svoje místo. A já jsem mu říkal, no a podívejte se, jak je skvělý, že vlastně tam je něco jako váza, nějaká forma, nějaká květina, možná už to není ona, ta, co vám tak voní, jo, ta, která vám dává ten smysl, protože ten přítel to je stín a vy jste se stínem zkamaráděný. To je skvělý, stín nestojí proti vám, není to vaše opozice, je to váš kamarád. A on říká, tak dojeď do 70. patra. Jo? Ještě jsme se zarazili na tím, že 3,5 kilometru, že jo? Dvakrát tolik je 70, jo? Že se musí toho osudu vlastně dotknout a jet tam pro ty nový kytky, jako pro ten nový smysl, pro ten novej, jakoby pro tu novou chuť. A říkal, a probudil jsem se z tohohle snu, deprese pryč. Nová chuť do života, nový vzduch, jo? Nová tišina vlastně. Zdá se mi, že to je taky způsob, jo, kterým je možno a dokonce nutno s tou duší mluvit, protože ta hlava, ta nám to neřekne, to, co potřebujeme. Často je to ta duše, touto cestou, že jo. A možná říkám, sen může vypadat trochu nesrozumitelně, ale něco v nás mu rozumí. Něco v nás mu rozumí velmi dobře. To je právě to, čemu taky ta fenomenologie říká. Ona rozlišuje počátky a začátky. Počátek je to, co se vždycky poprvé rodí a zase se to jako zavine ten počátek do sebe samého. Čili počátky se vždycky rodí, i kdyby se ve vás, děkuji, zrodili už po tisícáté. To je něco, co prostě ten člověk v sobě má jako možnost, na kterou úplně zapomněl v tom technologickém světě. No. Ty počátky jsou v podstatě svátky, ve kterých se má i ten člověk vždycky tak trošku znova zrodit. Být čistší. Vždycky se znova zrodit. Ano.
Je to to, že i když se zamiloval Goethe v Mariánkách, bylo mu asi, já nevím, 80 let do té mladé holky, že jo, tak ji miloval zase jako poprvé a naposled, ano. Tyto počátky, které jsou ozdravující, skrz které přichází tišina té duše, tak ty nám ten náš společný svět, který všechno plánuje, vypočítává, kontroluje, dává do procentuálního vyjádření a pořád to máte, okolik zvýšili si zisky v restauracích a v Krkonoších, kolik mají lidi, kteří tam posílají lidi nahoru lyžovat a tak dále. To jsou takové blbosti, které nám pořád říkají. Jo? Čili to plánování, to jsou ty zdi, ve kterých se ocitáme a z těch se musíme vymotat. A to, jak se z toho vymotáme, tak to nám neporadí v tom ten psychiatr moc. Ani ten... Takhle, já myslím, že yoga smíchu. Takhle, yoga smíchu je výjimka, vzácná výjimka. Jo, ta funguje skvěle. Víte co? Vy totiž, abyste se dostali k sobě samému, k tomu nejvlastnějšímu, tak vy k tomu nejvlastnějšímu musíte dojít vlastní cestou. Rozumíte? Ne tou cestou, kterou... Yoga smíchu. No, to, ne tou cestou, kterou prostě ten psychiatr vám prostě řekne, že jo. Jo? To nejde, takhle to není, jo? Ten člověk musí, když chce být šťastný, tak musí k tomu štěstí dojít vlastní cestou. A všechny ty chytrý cesty, které jsou dneska popisovány v těch videích, že jo, to jsou blbosti. Ten člověk musí vlastní cestou, proto je třeba, my starý už to víme, že s těmi vnoučátky nemůžeme zacházet tak, jako jsme zacházeli s vlastními dětmi, které jsme samozřejmě modelovali podle svých představ. Že jo? Ale já musím vyčmuchat, co prostě je tou vlastní cestou toho dítěte a pomáhat mu v tom nenápadným způsobem. Ano? Protože jedině tak můžete to dítě prostě rozkvést do toho svojství, který mu patří jenom jemu. Ano? To usebírání člověka se podobá usebírání věcí. Jo? Když to usebírání je vlastně něco, co proniká celým tím kosmem jako něco naprosto přirozeného, z čeho se ustavuje ta harmonie afánes, ta harmonie nezjevná, která se nedá vidět těmato očima, ale jenom očima toho rozumu, které je napojeno na to bezinung, což je to větření, které umí vycítit to, co k němu přichází. Ale aby člověk cítil to, co k němu přichází neustále, což je to bytí právě je nejblíž, ano, nás všech. A to bytí je také pozadím, z něhož všechny tvary všech věcí na světě se neustále ukazují. Ta fenomenologie je nádherná proto, že jako jediná filozofie přišla na to, že se musí ptát otázkou, jak se ty věci ukazují, jak vstupují do svého tvaru, jak před nás se najednou objevují, jak to dění, kterým ty věci vstupují do toho tvaru, kamene, skály, auta, našeho těla, naší myšlenky, soudu, úsudku a tak dále. To všechno jsou části toho světa, které se všechny hledají. Ano? Pro staré Řeky bylo jasné, že každá věc na světě hledá své pravé místo. Ano? A člověk hledá svou pravou spáru, kterou vyleze na vrchol hory. Ano? A to hledačství je rozhovor a ten rozhovor je životem. A ten život je tou řekou. Takže když nám tu řeku takhle jakoby
jako dají do toho proudu, který už nemůže jinak, než nám to dovolí, ty podmínky, které jsou nám předem nastaveny, tak ten život přestává mít smysl toho hledačství, toho objevování a nebaví ten život a musí ten člověk potom pít nebo něco si najít. Ano? Čili ta svoboda, která je nevyhnutelnou podmínkou k možnosti jít vlastní cestou v hledání toho hledaného, ta svoboda je svobodou k tomu, co nás zakládá. A to, co nás zakládá, je to, co je nám nejvlastnější. A to nejvlastnější my vlastně poznáváme těmi rozhovory, které jsou zkušenostmi naplňující celý náš život a vždy po kousku nám něco nabídnou k poznání a tím najednou v tom jistém věku se pak setkáváme s tou tišinou, ve které cítíte, že je všechno, že je tam to absolutno. Ano? Já vám řeknu takhle, to řeknu. Když ten Kant říká, že máme v tom noumenu to absolutno, ze kterého pak třeba se dají pochopit i ten kategorický imperativ mravní a tak dále, tak o tom se dovídáme tím, že nás to rozbouřené moře nebo ty hvězdy, které jsou tak úchvatné, že v nás to probudí na základě jednoho zákona, takového filozofického zákona, kdy, když potkáváte něco, co je totožné s tím, co máte uvnitř v té duši, tak ty dvě věci nejsou už dvě věci, ale stávají se jenom jednou. Ano? Čili vy, když jste schopné vidět v tom nočním nebi ty hvězdy a cítíte tam tu vznešenost, tu nevýslovnou, posvátnou vznešenost, ta nepřichází, tahle nádherná myšlenka a ten cit nepřichází z těch hvězd. To se jenom otevřelo to, co v sobě dávno máte. A tohle ten člověk v sobě nosí, tuhle možnost. A ona je neprobuzená, protože se pořád učí nějaký ty sociologie a politologie, ano? Ty antropologie a tak dále. Ale to, aby se probudil k sobě samému a našel v sobě ten klid, ten stoický krásný klid v té komůrce toho srdce, ano, tak toho nikdo neučí. Ale ta fenomenologie to znova prostě přinesla do tohoto světa. Ten Patočka píše ty péče o duši jenom proto, protože on by ani nepřežil v tom socialismu, kdy všichni byli proti němu, že jo. On když napsal chartu 77 a chodil po kamarádech, aby mu to podepsali, tak mu to podepsal jeden, který ani nevěděl pořádně, co čte. Jo. A všichni ostatní se báli na počátku. Ano, byl sám. Ani doma mu nerozuměli samozřejmě. Jo? Tak aby tohle člověk vydržel, tak musí najít tu kotvu v sobě. Nehledejte ji v bublinách, v partajích. Hledejte ji v sobě. Máte možnost z toho potom žít. Teď vím, o čem mluvím. Ano? Ač svoboda je svobodou k tomu, co nás zakládá. A to, co nás zakládá, my poznáváme velice pomalu z jednotlivých zkušeností, z proher, z výher, s narážením do zdí, které jsou nepochopením nás samých, dokonce i od těch nejbližších. Ano? A tohle všechno, když vezmete dohromady, tomu se říká zrcadlení. Ano? Že každý dotyk kamene půdy je zrcadlení, nechává stopu v té půdě, nechává stopu v tom kameni. A takhle všechno, jak co se pohybuje, naráží do sebe, což u člověka znamená třeba narážet tím myšlením, city, duší a tak dále. Tak tohle všechno je zrcadlení, které je nakonec tak bohaté, že v každé věci
je celek světa. Ač každý kámen, který mě to došlo, když jsem se dívala na ty stíny v té řece tam u nás, jak se tam ukazujou na té tekoucí vodě, té metuje, což je takový větší potok, tak se tam ukazovaly stíny těch stromů, které jsou za mnou, já jsem se dívala na tu vodu a ty stíny těch listů na těch stromech se pohybovaly přesně s tou vodou. Já jsem říkala, ono to vlastně všechno zrcadlí, ano? A teď to zrcadlení je přesně to, když s někým mluvím, když se na někoho dívám, když se do někoho zamiluju, když někomu něco provedu, on mě a tak dále, ty války, to všechno je zrcadlení. Všechno je zrcadlení, zrcadlení, ale tam je taková multiplikace v tom zrcadlení. Že to potom jsem si říkal, no tak to je kvantová mechanika, to je jasný, v každý malý věci je všechno. Ano? Jenomže tohle je myšlenka, která je stará 3000 let, ano? Jak se na všecko přichází znovu a znovu. Čili to hledání sebe sama znamená vyzrcadlit se z tisíců a tisíců malých nepatrných zkušeností, které jsou provázeny třeba i tragédiemi, a pak najednou člověk najde to své pravé místo, to své pravé chóra v tomto světě. A je mu dobře. On to má v lese, já taky. Já bych možná se přemýšlím o tom, jo, jestli malinko už třeba neodevřít, protože mám dojem, že jsme snad to načrtli. Jo. Já mám, pouze mě napadají dvě takové jenom fleše. Jo. Já to občas rád říkám, protože u těch malých dětí se fakt naučíte nejvíc. Jo. Pokud máte otevřené srdce, tak jenom stačí být s dětma, jenom stačí jim naslouchat. Jak jedna paní mi vyprávěla, že nějak se jí rozbila pračka, teď je rozčílená, tam vytírá ve dvě ráno, že jo, samozřejmě přesně na to zvědavá teďka vytírat jako tam nějakou vodu, že jo. A do toho její syn, tříletej, vstoupí do té vody a ona, no ty jsi tady ještě chyběl. Proto jsem přišel. Tomu nemá cenu tohle vysvětlovat, jo. On to demonstruje prostě, on to manifestuje, jo. A pak myslím, že ještě vrcholnější je takový ten moment, kdy ten chlapeček nějak se úplně, maminka nebyla spokojená s jeho chováním, to se maminkám někdy stane, že chlapeček nějak nevyhovuje. A tak mu dala pár instrukcí, chlapeček nějak úplně se neřídil instrukcemi a maminka se potom zašla právě rozčelovat a zašla mu říkat, tak podívej se, jestli tohle nepůjde teda po dobrým, jo. A on prej skočil do řeči a řekl jí, no, jestli to nepůjde po dobrým, tak to vůbec nepůjde. A tam to máme, jo? Tam to máme vlastně krystalicky čistý, k tomu není co dodávat, to je čistý prostě, jo? Samozřejmě, že potom na to zapomene a pak se musí učit to, se na to vzpomenout a vrátit se vlastně k tomu, kde byl celý, že jo? Kde byl úplnej. Ale pojďme otevřít prostor pro nějaký vaše komentáře otázky, nebo ano, otázky, ano. Jo? Čím byste vy do toho rádi vstoupili? Dneska jsme vás nějak zadusili. Právě. Má někdo dotaz? A dáma? Ne, to je... Tak já, než se někdo přihlásí. Ta otevřenost toho chlapečka, ta byla nevinná, čistá. Jo? Ta maminka už mluvila v jiné otevřenosti, vzniklé z jiného zrcadlení jejího celého života, ale to dítě to nemohlo nebrat vážně, protože žije v jiné otevřenosti. Jo? Ta otevřenost toho světa, já si někdy myslím, že ty války se dějí hlavně proto, aby ta vítězná strana vnutila té poražené tu otevřenost toho světa, kterou považuje za tu nejsprávnější. Ano? No ale ono se to děje, že ty nádoby jsou spojený vždycky, to je velmi, jako nejzvláštnější je, že sám Dalaj Lama řekl, že oni chtěli se už otevřít tomu světu, chtěli, a v tu chvíli tam vlítnou ty Číňani, že jo? Samozřejmě, já to teďka nehodnotím vůbec politicky, ale ontologicky.
Protože jako když vynecháme politiku, tak se věci dějou, protože už se jinak dít nemůžou. Proto si člověk zlomí ruku. Jo? Proto je tam vpád nějaký síly, prostě, protože jinak už se to řešit nedá. Jo? V přírodě to řeší blesk. Jo? Nahromadí se tam někde nějaký bordel, který se není možný jako ho čistit, no tak prostě tam vlítne blesk a ten to prostě rozčísne a teče to dál, ta energie. Jo? Ale vím, že mě to tenkrát zaujalo. Ten Dalai Lama přímo řekl, je to zvláštní, že právě ve chvíli, kdy jsme začali se jako pociťovat potřebu více otevírat světu, tak než to stihli udělat, tak se to stalo. Že jo? Samozřejmě v podobě symptomu. To zase není to, co bychom potom toužili. Že jo? Jasně, že ne. Ale tak pojďme, tam je nějaká otázka? Ano, dobrý večer. Já se chci zeptat, jak poznám, že je můj vnitřní dialog pravdivý. Já si většinou myslím, že je pravdivý, pak začnu pochybovat. Udělejte to v obráceně. To bych vám doporučil. Jo? Vynechte to, ty oba kroky jsou výborný, ale otočte je. Jo, vy si nejdřív myslíte, že je pravdivý, tak nejdřív ho zpochybňujte. Jo? A to, že je pravdivý, poznáte podle toho, že to funguje. Takhle si myslím, že to, když si myslíte, že je pravdivý, tak podle mě ten první krok neděláte dobře. Já jsem pravdu zažil do svých 30, sálala prostě celým prostorem, měla takový žlutý písmena na červeném podkladě. Byla neochvějná, vůbec se o ní nedalo pochybovat a vyvolávala ty nejhlubší pochybnosti. Jo. Myslím si, že pravdivost spíš nacházíme v té tázavosti, v tom, že jsme otevření a že zkoumáme, jak to je. Jaká je ta otázka? Jo? Já si třeba přesně pamatuju, že jsem kdysi viděl takový sen, který mě hodně zasáhnul a vypadal dost banálně. Jo? V tom snu jsem šel lesem, v lese byly nařezaný metrový kusy dřeva a já koukám na to dřevo a říkám si, ty, oni to tady takhle nechali. Teď do toho prší a hníje to. A jak to hníje, tak by mohlo dojít k tomu samovznícení. A tak jsem tam očišťoval z toho, jo, takovej ten, tu hnilobu. A probudil jsem se z toho snu a říkal jsem si přesně, jo, to je sen o tom, jak mám rád pořádek. Jo. Ale když ta tázavost zůstane, když se s tou odpovědí nespokojíte, tak zjistíte, že to furt nějak nedocvakle. Jak je, furt to nebylo ono. Jako, vracelo se to, jo? To, že ta odpověď. Většinou odpověď, kterou potřebujeme, je odpověď, která se nám nelíbí, ale osvobozuje nás. A tady se mi furt vracel ten sen, tak jsem si říkal, já jsem to teda nepochopil, protože evidentně mi ten sen říkal něco jiného. A pak mi to došlo, že gro toho snu bylo, že mě vadilo, že by tam mohlo dojít k samovznícení. Co mě vadí na nějakém samovznícení? Co já se mám montovat do věcí velkého ducha? Tady velký duch miliardy let tvoří vesmír, aby tadyhle v lese prostě konečně mohlo dojít k samovznícení a přijde tam nějaký pitomec a začne to čistit. A konečně se mi ulevilo. A cítil jsem, že to je ta pravdivost, jo? Že to je ta úroveň toho, co jsem potřeboval, co mi ten sen chtěl říct. A proto já bych vám doporučil, jak říkám, otočte to prostě. Nejprve o sobě spíše pochybujte, klaďte si otázky, zda si kladete správné otázky. A vůbec jako mít pravdu, víte, to je jako velmi ošemetná věc. Velmi, velmi. Skoro bych řekl, že si tím člověk koleduje. Já bych taky řekla k tomu něco ráda. Tam ty problémy, které k nám přicházejí, a tohle už ode mě znáte, ale jenom to teď doplním. To jsou vždycky odpovědi, ty problémy. Pokud je berete jinak, tak už do nich vkládáte něco ze svých protencí, což je předočekávání. Ano? Čili ty problémy, které máme kolem sebe, jsou teda odpovědi na nám neznámé otázky. A my musíme v sobě pustit tu touhu najít ty otázky a někdy tuto touhu v sobě nosíme hrozně dlouho, někdy i třeba léta. Než ty otázky nám docvaknou. Hlejte, když vám docvaknou ty otázky, na které předem znáte odpověď, tak o tom budete přesně vědět. Jmenuje se to, v té filozofii se tomu říká apodiktická evidence.
Jo? Což znamená jistota, se kterou jste srostlí. Tam o tom nepochybujete. To je ta jistota, která vzniká z toho, že dvě věci totožné se navzájem poznají a stanou se jednou věcí. V té filozofii se rozlišuje totožnost a stejnost. Dvě totožné věci se stávají jednou věcí a dvě stejné věci zůstávají stále dvě. Čili když přijdete do té jistoty, své vlastní jistoty, tak nebudete potřebovat žádný úsudek, silogismus, Aristotelův nebo cokoliv, nebudete potřebovat soudce vůbec. Budete tou neskrytostí. A to je přesně to, v čem vzniká ta sebedůvěra člověka, kde je to místo pro tu tišinu, kde se dá přežít. Možná, že i ve vězení. Ano. Tohle je něco, co ale se špatně říká. Ale je to tak. Ještě jedna věc pomáhá. Vždycky zeptat se, proč se to nemohlo nestat. Musí tam být dva ty zápory. Tohle já jsem si odnes z toho našeho prvního setkání, ano. Kdy ty jsi řekla, ty věci, které se nám dějou, jsou odpovědí na otázky, které se bojíme si položit. To je ono. To je ono. Proto potřebujeme odvahu. A my se musíme ptát, proč se ta válka těch Židů proti těm Arabům, že jo, v té Gaze, proč se to nemohlo nestat? A teď to necháte tu otázku v sobě kvasit. Doslova. No. Na to se nedá odpovědět hned. No, Židé dokonce říkají, vy Češi, vy se takový, že vy prostě chcete ty problémy okamžitě vyřešit, abyste měli klid, ale vy se musíte naučit s těmi problémy žít. Ano? Nosit je v sobě jako kočka koťata a nechávat je prostě vycizelizovat se, vybrousit se, ukázat se v neskrytosti. To je to vytržení té neskrytosti z té skrytosti. A tomu nás taky neučejí. Ano? Já miluji jeden Renčínův vtip, kde nahoře říp stojí bohové, mají takový ty trojúhelníky nad hlavama a vedle nich takhle kousek stranou jsou takový chlapíci, mají takový ty praslovanský bílý řízy s takovýma těma provazama takhle, jako jsou takový, moc se jim to nelíbí. Jako, jo, takhle, co to, ten bůh jeden říká, Češi, velice zajímavý kmen. Škoda, že tu nebyli, když jsme tvořili svět, mohli dobře poradit. Tam vzadu se někdo hlásil? Ne? Jo, jste protahoval jste se jenom. Dobrý den, tak já mám tady otázku tady vepředu, ale no, na druhé straně, ale to je jedno. Já mám jenom takový jeden jako takový možná až úplně ultra banální komentář, který jsem možná ani nechtěl říkat, ale jak jste tady vlastně to trošku navazuje na to, co vy jste říkal, že většinou ta odpověď jako není úplně uspokojivá. Ano. Tak já jsem se leta, jako vždycky jsem si chodil zapálit cigaretu ven a přemýšlel jsem jako o životě, jo. A vždycky jsem si říkal, tak co teď jako bych měl dělat, jo. A zevnitř se vždycky ozvalo, nekuř. A já jsem říkal, co to? A já jsem si říkal, ale to nechci slyšet, já chci slyšet ty velký otázky na ty velký odpovědi. Ale dokud jsem jako nepřestal, tak mi to moc nešlo, jo. Že to, jo? A vždycky jsem říkal, to nechci slyšet. To jsem rád, že to říkáte, protože to přesně mě evokuje to, že ta skutečná odpověď je přesně ta, kterou nechceme slyšet, ale ano, ona nás přesně, osvobozuje. Ano. Osvobozuje nás. No. No, my jsme odvážní, no. Vy to vidíte, jak nejsme odvážní. Když se podíváte na dějiny, jak je to jasný. A tam konec konců jsme tady v situaci, která je trochu neregulérní. Jo. Tady někdo stvořil svět, nebo tvoří svět, a my z něj vidíme 2%. A kdo ví, jestli, jo, možná, že ty osvícenější 3 nebo 4% zahlídli a to jsou ty, od kterých se furt učíme, že jo.
A my všichni ostatní se tady tak jako pinožíme. Já to vždycky říkám, ono to vypadá jako bonmot, jo? Takový prázdnej, ale víte, proč jako moudrý nepadají jako z nebe? Že jo? No. Protože oni tam zůstávají. Tak koho tady tak asi můžeme potkat, že jo? Ale ten prožitek té apodikticity, toho, že opravdu najednou víte, jak to bylo. A nepotřebujete k tomu žádného mudrce, který vám řekne, ano, máš pravdu. Tohle opravdu je. To je lidská možnost. Ten člověk má takové možnosti, které nevyužívá. Ano. A zaplňuje se zbytečnými informacemi a to podstatnému uniká. A je taky proto hrozně často nešťastný. No. Vrátit se k základu, kterým je ten pramen, ten poslední náš pramen, to je v podstatě úkol celoživotního úsilí u každého člověka. To je stará řecká myšlenka. A Patočka říká, celá Evropa leží na péči o duši. Ano? To znamená na tom sebevyhmatávání z těch nesčetných zkušeností, třeba nepatrností, které se pomalu jakoby ujednocují do něčeho, co je nesmírně jednoduché. A v té jednoduchosti najednou potkáme sami sebe, jak ty dvě věci jsou totožné. A pak je člověk rád. Dobrý večer. Ani jak jsi říkala, já mám tady jenom takovou informaci, jak jsi říkala o tom, že vlastně ta tišina duše a tady to hledání sebe sama, že vlastně nám nemůže žádný psychiatr a psycholog vlastně poradit, tak já si právě myslím, že Pierre je jediný psycholog, který tady tohle říká. Jsi jediný na světě. Taky mě taky šlehnul pohledem, jo. Samozřejmě Pierre je taky filozof, že jo. Pierre není jenom empirický psycholog. Ano. Ta psyché, teď víte, že se to ani nesmělo říkat. Vždyť takový Moleschod, Bichner, Vogt, fantastičtí psychologové a neurofyziologové z konce toho 19. století v Berlíně tvrdili, že ta duše a mozek je totéž. Ano. A kdyby to bývali byli netvrdili, tak ten Husserl, který v té době taky v Berlíně byl, to je ten náš prostějovský rodák, který založil tu fenomenologii, tak on by se na to vykašlal, on by tu fenomenologii nezaložil. Ano. On právě přišel na to, že když chceme poznat věc, tak musíme tu věc nechat, aby nám sama ze sebe vydala tu cestu, kterou se v našem poznávání máme dát, abychom tu věc poznali. Ta metoda musí přijít z té věci samé. Rozumíte, ta metoda, jak se má léčit rakoviny, ta musí vylézt ty rakoviny samý. To je právě smysl té fenomenologie, která říká, musíme se vrátit k věcem samým. Cuden zachen selbst. K věcem samým. Z toho musí přicházet ta nevyhnutelnost, které se pak říká metoda, mňač hodos, v řečtině je cesta, že jo? Meta je to, co je kolem té cesty. Čili my se musíme vrátit těm věcem samým. A když chceme poznávat svět, tak musíme ale také poznávat sebe samého v tom světě. A vrátit se k sobě samému. No ale ono nám nezbyde, než když se vracíme k těm věcem, tak to znamená, že jim znovu nasloucháme. My je zrcadlíme, oni zrcadlí nás, přesně. Je to rozhovor s těmi věcmi taky, jo? Takže se nemůžeme divit tomu, že ty věci
začnou projevovat svoje entelechy a všechny tyhle ty energie, že? To znamená, já miluju, nevím, jestli ty to budeš znát, že? Tu knihu, Ježíš, jak se chlap jmenoval, já si pak vzpomenu, on bral hodně psilocybin a hodně se mu otvíralo vidění, jo? Právě v tomhletom smyslu. A on napsal něco o vnímání, myslím, brány vnímání, nebo jak se to jmenovalo. A on tam popisuje ty svoje zážitky a popisuje tam jeden moment, kdy v tomhletom stavu vnímal židli u sebe na zahradě. A on tu židli vnímal tak, že to je poslední soud. Ale vysvětlujte to lidem, kteří nikdy nenaslouchali židli na své zahradě. Oni si myslí, že tam mají židli. A že si koupili židli. Ale ne. Můžete se dostat do stavu, ve kterém nasloucháte ty věci natolik, že ucítíte a uvidíte, že to je poslední soud. Jo, nechoďte s tím za psychiatrem. Jo, to ne. Ten vám nepomůže. Ani třeba s manželkou o tom, to je jedno, ale, nebo si to nechte jenom ve svém srdci, ale vím, že mě to ohromně brány vnímání, skutečně se ta knížka jmenuje takhle. Kdyby to někoho zajímalo, tak najdete to podle hesla brány vnímání. A to je tak nádherný, protože, jo dobře, tak on k tomu potřeboval ten psilocybin, ale on si to třeba jenom myslel, že ho potřebuje, mám dojem, že to není potřeba vůbec, jo. Stačí jenom naslouchat. Naslouchat těm věcem a budeme se divit. Co všechno nám ty věci budou umět říct. Je to tak, jak říkáš. Je to asi v nás. Ty věci to probouzejí. Ale nakonec, kde je ten rozdíl? Žádný není. Jak já řeknu, že to řekla židle? Nebo kámen? Nebo moje duše? Nebo moje srdce? Kde je ten rozdíl? V té otevřenosti, kterou v sobě máš, ta otevřenost je to, co je důležitý. Ten Lichtung, Němci tomu říkají Lichtung, jo? Jak vždycky se opakuje, jenom pro první aproximaci k tomu pochopení. Lichtung pro hvězdy je tma. A Lichtung pro den je světlo. Čili světlo a noc má něco společného v tom, čemu se říká Lichtung. Lichtung je to, co nám otevře to, co jsme dosud nebyli schopni uvidět a kolem čeho jsme chodili každý den. A to právě ten člověk tuhle možnost sobě má a ta se mu otevírá jenom tehdy, když přijde na ten svůj poslední pramen, až přijde na to nechste, to nejbližší. My poznáváme übernächste. Jo, ta němčina to má krásně, v češtině to nejde. Nächste je to, co prostě je nejbližší. Übernächste je to, mezi tím, je to, co už je odděleno od nás nějakou mezerou. Ano? A my potřebujeme ty mezery, proto ve všem vidíme předměty. Vidíme předmět v zemi, v kosmu, v bytí, pak tomu dáme definici a fin je konec, tím to ukončíme a šlus. Ano? A my si zavíráme tu strašně bohatou otevřenost tohoto světa, která nás velmi ráda obdaruje, abychom byli tady na tom světě rádi. A to je něco, co ty betónový kusy na březích těch řek nám nedovolují. Ale je k tomu zapotřebí hrozně moc odvahy k samotě. No, protože jinak hrozí vždycky ty záplavy. Čas od času prostě přijde záplava, že jo? Protože jsme si mysleli, že spoutáme živly, což je velmi naivní představa. A ty živly nám čas od času ukážou, že prostě živly jsou to, co je živý, opravdu živý. Přesně, živly, ano. Já si pamatuju, že jednou jsem o tomhle mluvil s jedním indiánem, protože se říká, že oni vždycky, když třeba já nevím, se napije, tak on dá zemi, jo, trochu té vody nebo kouří, tak ten dým pošle právě na ty čtyři strany a pošle ho nahoru a pošle ho dolů. A já jsem tomu indiánovi říkal, hele, u nás jako lidi to dost obdivujou, tady tu vaši úctu k těm živlům. A on říkal, no, my jsme trochu pragmatičtější. My víme, že ty živly jsou vlastně trochu znásilňovaný
tou naší existencí, protože ty živly by normálně dělaly jiné věci. To, co je lehký, by stoupalo vzhůru. To, co je těžký, by klesalo dolů. Ale v tom těle živým je to naopak. Jo? To těžký třeba stoupá nahoru a to lehký zase se stlačuje dolů, takže je to nepřirozený. Ty živly jsou trochu podrážděný. Že musí jako sloužit tomu našemu životu. A my si je udobřujeme. Jo, my jim říkáme, my vám děkujeme za to, že nám pomáháte, abychom tady existovali v těch tělech, což je velká nesamozřejmost. Naprostá nesamozřejmost. Nevím, proč si myslíme, že to je normální. Je to v celém vesmíru, je tohle možná jediná planeta, na který se tohle děje. Za mnou přišel jednou chlapík a říkal, vy máte takový ty mystický vhledy. Nedal byste mi nějaký vhled mystický? Já říkám, vy je nemáte? Říkám, tak třeba dýchejte. Co na to říkáte? A on, no, normální, nedýchám. Říkám, to vám připadá normální? Jak jste na tohle přišel? A zrovna bylo vidět takový měsíc, už se koukal, a já mu říkám, vidíte tam, jako, že by tam někdo dýchal? Máte dojem, že by někde takhle kolem vás jako byly nějaký těla, který dýchají? To je mystika, pane. A on, to nějak nebyl ještě připravený. Na tak hlubokou mystiku. Má ještě někdo něco? Tady. Dobrý večer. Já jsem se chtěl zeptat, Pierre, ty jsi mluvil o tom, že chodit po světě s otevřeným srdcem je v podstatě stejná odvaha, jako měli vojáci při vylodění Normandii. A ve chvíli, kdy se dostávám do stavu, kdy vlastně jsem jako na hranici kontaktu s tím nejbližším, tak vlastně v podstatě přichází takový ten strach nebo nejistota, nebo já nevím, jak to jinak jako nazvat, tak jestli máš nějaký recept na to, jak si dodat odvahu. No, šmankote. Tak nejdřív, než se rozmyslíš, jo? Děkuju. O tomhle starý Řekové už taky věděli. Jo? Věděli to, že ten strach, oni mu dokonce říkali aidos, a je to strach, ve kterým je taky stud, je tam lítost, je to všecko dohromady a patří to strašně k životu každého z nás. A tohle ten člověk si má dovolit. Klidně prodlévat v té nejistotě, vydržet to v ní, protože není Bůh, je hledající bytostí, která se strašně často mýlí. Čili tohle je třeba v sobě nést a smířit se s tím, že tyhle stavy do života patří. A jsou to hrozně hodný stavy, protože jimi se ústí do těch svátků, ve kterých se znovu rodí ty počátky, aby dodali těm lidem zase sebedůvěru a pak se znovu ty počátky zavinou zase zpátky do toho upgrundu, jak se to tomu říká, že jo? A my žijeme pak zase v každodennosti, která je, jak všichni to známe, opakující se a bez posvátnosti. Ano? Ale ty počátky jsou tím, co nám tu posvátnost přináší do životu. A takže když máte strach a stud a lítost a nejistotu a potácíte se s tím otevřeným srdcem, nechte se nést tou vlnou té potácivosti. Ono to přejde. A o to budete potom na tom líp. Vydržet to. Ne hned to zahánět. Já možná k tomu řeknu jenom jedinou věc. Děkuju, že jste to připomněl. Já jsem kdysi měl takový období, kdy jsem cítil, že potřebuju opravdu vizi. Takovou, jako kdyby ta stará už prostě byla mrtvá, ta vize, já jsem potřeboval nějakou novou. Tak jsem odešel do lesa a říkal jsem si, já tady budu, dokud ta vize nepřijde. Jak to dělali ty Indiáni, jo? Ten vision quest prostě. Tak jsem tam trávil nějakou dobu, až se stalo, že se najednou ty stromy kolem mě takhle roztočily. A když se ustálili, tak v každém stromě stál Indián. V té vznešené jejich poloze.
A oni mi tohle tenkrát řekli. Jo. Řekli, když lidi v Normandii šli na to vylodění, mimo jiný doporučuju, to běžte se tam podívat. Na těch místech to pořád je velmi živý. Pořád to tam je. Ten duch tam pořád je, těch lidí, kteří tam šli. A z těch 10 lidí jich prostě 6 nepřežilo. A oni museli projevit ohromnou statečnost. Ohromnou, když tam šli. Ale statečnost současného člověka, to mi řekli ty Indiáni, není v tom vzít do ruky zbraň. A že oni ještě jako měli ten důvod, pro ně to ještě dávalo smysl. Jo. Oni vlastně tenkrát se to opravdu, ta konfrontace byla jako velmi tvrdá. Podívejte se někdy, doporučuju, když řeční Hitler, a podívejte se, když mluví Churchill. Tyhle ty dva reprezentovali ty dvě síly, které vlastně se tam střetávaly. Jo. A vzpomeňte si na to, že ten Churchill koktal do svých 14, protože jeho duše věděla, že on bude bojovat na téhle úrovni. Jo. Tam ten boj, ta konfrontace probíhala jinak a byla v téhle úrovni, bylo to důležitý, že ty lidi vzali ty zbraně a šli takhle bojovat. Ale v dnešní době je to samozřejmě, by to byl regres a vraceli by se věci hluboko do minulosti, protože ta statečnost, ta odvaha, kterou potřebujeme projevit my, není v tom násilí a není v té agresi a není v té konfrontaci. Ona je právě v tom otevřeném srdci. Ta stejná odvaha, se kterou ty lidi šli umírat, ta stejná odvaha je odvaha, se kterou vy se postavíte s otevřeným srdcem vůči skutečnosti. Je naprosto stejná. Jo, jako proto jsem to srovnával. Proto je v tom stejný strach a stejná úzkost a stejná nejistota, protože člověk se vždycky bojí, když bude otevřený, že bude za toho blbá, nebo že bude zneužitý. Proto je taky důležitý, aby otevřel i mysl, když otevírá srdce. Nemůžete otevřít jenom srdce. Dokonce vám doporučuji, otevřete všechny ty tři brány. Máte mysl, máte srdce a máte tělo. To jsou tři úrovně, na kterých kompletně otevřete všechno. A pak uvidíte, jak to proudí, jo? jak to nádherně proudí. A k tomu je potřeba odvaha, samozřejmě, úplně stejná. Protože v současné době je tady ta síla, která se snaží to vrátit a zvrátit, pracuje na mnohem jemnější úrovni. Ona už nepotřebuje střílet a nepotřebuje házet bomby, to jsou takové jako setrvačné energie, ale ve skutečnosti vyvolává ohromnou úzkost se změny. Něco by se mohlo změnit, dokonce snad k lepšímu. Bože, opatrně s tím, na to pozor, jo? Proto zpátky pěkně, jako do toho starého známého sračkoviště. Jo? Tam to známe, to je peklo, který známe. Proč myslíte, že podruhý zvolili Zemana? Protože to je peklo, který už jsme znali. Nechceme zlo, který neznáme. Jo? Ale toto, to otevřené srdce, kterým stojím v té přítomnosti, vyžaduje ten nejvyšší typ odvahy, protože vstupuju do něčeho, co neznám. A možná nemám ještě tu zkušenost, že stvořitel je jako přítel a že je to partner a že to není potvora, která mě chce vylákat někam, aby mě tam prostě zmasila. Ne, ne, ne. Jo. Proto potřebujeme tento typ zkušenosti, přesně jak řekla Anička, že musíme třeba i se konfrontovat s úzkostí a s nejistotou a s bázní. Jasně, že jo. Kdo to nezažil, tak neví, o čem je řeč. Nepodlehnout tomu, to je právě ta odvaha. Zkuste si vždycky udělat o půl kroku víc, než jste udělali včera. Nemusíte se hned vrhat do propasti. Udělejte o půl kroku víc, než jste udělali včera. A příště zas. Já mám hrozně rád to, co tenkrát vyprávěl jeden herec, který strašně chlastal a 35 let abstinoval. A ten Michal Pavlata, možná jsou fantastický herec, jo, s úžasným charizmatem. A on říkal, a vy nemáte chuť se napít? Každý den bych se vožral. No a jak to řešíte? Vždycky si řeknu, až zítra. Obrovská odvaha v tom je. Obrovská. A úžasně otevřený srdce. A mysl taky. A může to vypadat pro někoho banálně. Já se před tím hluboko skláním, protože, nebo jak mi řekla moje klientka, který prostě, že jo,
diagnostikovali rakovinu a teď jí dali na nějakou operaci, že jo, měla to v tlustém střevě. Teď jí probudili, ona se ptala, tak dobrý, operace, jak dlouho trvala? Oni řekli, no, hlejte se, my jsme vás neoperovali, protože my vám budeme muset vzít i rektum. A to se vás musíme zeptat. Už to pokročilo, dřív to vzali a neptali se, jo. Dneska už se vás zeptají, probudí vás. A řeknou vám, tak co, i tohle vám teda vezmem? A ona řekla, ta úvaha mi trvala 3 vteřiny. A šla jsem na revers domů. To je odvaha. Nenechat si vzít důstojnost. Nenechat si vzít tohle, o čem tady mluvíme. Ona neví, jestli bude žít nebo ne. Ale to pro ní není tak podstatný, jako její lidství, jako to, co dostala od stvořitele. To je ta hodnota. A řekla, 3 vteřiny mi to trvalo. Jak říkám, pro člověka, některýho je to možná malá věc, ale já mám dojem, že to jsou ty momenty, tyhle ty. Tam je ta odvaha. Dobrý večer. Já jsem se, nebo dvě věci jsem si uvědomila z vaší diskuze a najednou mám otázku. A ta první je vlastně, že poslední dobou jsem cítila velkou jakoby frustraci z toho, že neznám pravdu, že ji nemůžu nějak uchopit, že u všeho hledám nějaký důvod, nějaký smysl a nějak z té vaší diskuze jsem si spíš uvědomila, že jde o to se otázat a ne vloženě hledat jakoby přesně tu specifičnost. Ale a ještě další věc, která k tomu nějak navazuje, že třeba od těch 15, teďka když je mi 20, tak je rozdíl, že vlastně taky cítím nějak tu ztrátu toho, nebo ne ztrátu, ale že se ztrácím v tom prameni, nebo ten nějaký smysl, nebo tu jakoby věc, co mě baví, nebo tak a tak dále. A chtěla jsem se zeptat, jak vlastně třeba máte nějakou radu takhle pro mladého člověka, když se chce nějak vydrápat nebo zachytit těch stěn, co ho jakoby obklopujou, anebo je chce nějak rozpustit a nějak se dál vyvíjet. No. A přitom se tolik nerozčilovat a nefrustrovat z toho, že neví tu pravdu. No, to je vše. Jo, děkujeme. No, ta cesta, která vám pomůže, tu musíte sama v sobě vydolovat, vykopat. Ostatní vám mohou pomáhat. Nepřímo, spíš nepřímo než přímo. Ale je to na vás. Když říká tady Pierre, že s otevřeným srdcem do toho světa máme vcházet, tak on řekne vlastně tím, že vám, vy jste neskrytou bytostí, když máte otevřené srdce. Vy se dáváte vlastně v šanc. A protože se takhle dáváte v šanc a vy to v sobě cítíte, tak když pak někdo totéž udělá vůči vám, tak najednou víte, že jste totéž s tím druhým. A to jsou ty vztahy, které vám pak v tom životě budou pomáhat. Prodlévat v té neurčitosti a neurčitelnosti, která provází naši každodennost, to chce opravdu odvahu, jak říká Pierre. A je to vlastně cesta k té pravdě, která je neskrytostí, která se dává z té situace, do které jste uvržena tím životním proudem a vy se setkáte s tím, co je ve vás, vy pochopíte, že to je totéž a pak se stáváte jednou věcí s tím druhým. To je vlastně to pouto, který v tom životě se jmenuje láska. Ano. A takže to chce opravdu, jak to říkal Exupéry, otevřít se i možnému zklamání, které přijde.
Ale i to zklamání, které přišlo, nemohlo nepřijít. A já mohu v tom zklamání ten eidos, ten smutek nechat doprožít v sobě. Vyhloubí vás to. Budete mít tykadla pro ostatní lidi daleko lepší, než je máte teď. Pro sebe samého taky. Tyhle rozhovory, které jsou zrcadlením, vpuste je do svých životů. Ale musíte mít na to odvahu a musí to být s rizikem. A já bych řekl, že vaše nitro, ministerstvo nitra, pro vás zklamání nemá a nechystá. Když se právě ponoříte do tišiny svojí duše, tam žádný zklamání není. Tam je naplnění. Tam je hluboký naplnění. Já si pamatuju, že když jsem měl zážitek poprvé v životě, bylo mi 30, mi ještě nebylo, a já jsem zažil takový hluboký otřes. A na základě toho otřesu jsem poprvé v životě vnímal milost Boží. Bylo to tak neuvěřitelný zážitek, který bych přirovnal k tomu, jako když světlo prochází sklem. A když světlo prochází sklem, tak ono obnaží veškeré nečistoty, které na tom skle jsou. A to teda nebyly nečistoty. Takové slovo nečistota je velký eufemismus vůči tomu, co jsem cítil, jak ta milost ve mně jako obnažuje. Ale neuvěřitelný na tom bylo to, že ta síla té milosti nebyla umenčená ani o miligram. To přijetí, ta láska, kterou si tady zmínila, nebyla ničím podmíněná. Tam nebylo jako, vidíš tu sračku, s tím by si mohl něco udělat. Jo? Vůbec. Takhle seš milovaný. Takhle. Nemusíš ani chlup na sobě změnit. Ani chlup. Ale my máme, to, o čem teď mluvíme, vlastně jsou mimo jiný, je mnoho odporů, bariér, který nám brání, abychom tu milost vnímali. My ji nemůžeme vnímat, protože si něco myslíme, protože něco čekáme, protože si možná myslíme, že k nám přijde přes nějakého jiného člověka. Ale někdy ve vzácných momentech se to stane. A najednou to člověk ví, najednou je v tom. A to jsou chvíle, ze kterých pak těžíte vlastně velmi, velmi dlouho. Ministerstvo nitra vám zklamání určitě nechystá. Rozhodně ne. Jo, můžete zažít zklamání v nedorozumění s jinýma lidma. Jo, může se stát, že od nich něco čekáte a že to od nich nedostanete. Ale tam, v té tišině, té duše, tam žádný zklamání opravdu není. Tam je hluboký naplnění. Hluboký. A navíc, naprostá jistota. Proč myslíte, že ten Exupéry, který zmíněný tady byl, napsal knihu Citadela? Ano. To je přece ta tišina té duše. Tišina duše je citadela. Tam je člověk neochvějný a neporazitelný a už nám tady zvoní výstraha, že totiž za 4 minuty bude spuštěn destrukční program. Ne, my tady máme hodinky na stole, my víme, kolik je. Tak, dobrý večer, než začne destrukční tady nějaké odpočítávání. Můžu se ještě zeptat? Ano. Zkusme to, budeme rychlí. Jo, já mám otázku na vás oba. Paní Hogenová, když se vás zeptám, jako když mluvíte o těch možnostech, co si v sobě nesete, nebo neseme, máte oba dva ještě nějaké tušení o možnosti, které se bojíte? Jako otevřít se jí? Nemyslím, je to srozumitelný, ale já si říkám... Je to otevřený, ano. Naprosto srozumitelný. Samozřejmě, to mám pořád... Oni totiž tyto starosti se taky před náma objeví, že se prostě zrodí, až pochopíte situaci, která vás překvapí a vy víte, co přijde jako v další situaci. Mám to třeba ve vztahu ke svým dětem a tak dále. Ano, mám to, ale vím už, že mi nepomůže tyhle starosti zazdít v tom, čemu já říkám 13. komnata a zamknout to na 10 západů.
Ano. Vím moc dobře, vím to i třeba ze svých nejbližších lidí v rodině, kteří mají v sobě tyhle 13. komnaty, že když byť by i velice nevinnou otázkou nebo nějakou myšlenkou jim pootevřu jim jejich vlastní 13. komnatu, že přijde rána jako zděla na mě a já o tom ani nevím, proč, co jsem provedla. Ano? Jakmile ty 13. komnaty máte v sobě, a tak to je u lidí, a nevětráte je, neotevřete je, tak z toho potom vznikají resentimenty, což je něco strašně odporného. Je to známo z Nietzscheho velmi dobře. Resentiment je nastřádaná pomstychtivost proti člověku, který mi otevírá to, co já vědět nechci. Jo? Pak najednou od toho člověka cítíte, že vás strašně nenávidí, ale ta nenávist se jmenuje diapeites, už v té filozofii. A je to nenávist, která je úplně podle vás neracionální, nemá tam žádný důvod. Vy jste mu jenom otevřeli tomu člověku to, co on o sobě nechce strašně vědět. A protože to nechce strašně vědět, tak o tom ví, ale. Ano? Tak o tom ví moc dobře. Ale nechce to slyšet, nechce to ani v náznaku si připustit. A vy mu to třeba... Vy mu pootevřete ty dveře a pak přijde rána, ano? Rána, který nerozumíte, jste zoufalí a teď tu zoufalost je nutno prostě říci, proč to nemohlo nepřijít a hledat a ptát se a žít v tom tázání. To tázání je zbožností myšlení, že jo? Pustit k sobě ty otázky, které se bojím. A přijdete na to. Třeba to bude chvilku trvat. Ale musí tam být ty dva zápory. Proč to nemohlo nepřijít? Když se zeptáte, proč to muselo přijít, tak si to zracionalizujete a už je to prostě jinde. Ano? Ale proč to nemohlo nepřijít? Proč tam byla ta nevyhnutelnost? Ale tu nevyhnutelnost, přijdete na ní. A to je ta apodiktická evidence. Jo? Tak se tomu říká v té fenomenologii. A to je ta neskrytost. A je dobrá ta neskrytost. No, transparentnost je jedna z nejvyšších duševních ctností, že jo? Transparentnost. Já jsem o tom celou dobu přemýšlel, jestli mám fakt z něčeho obavu. A snad jediný, z čeho bych mohl mít obavu, a to bych asi fakt měl, že by něco mělo záležet na mě. To bych fakt nechtěl, jo. A mě se připomnělo jeden takový zážitek, který jsem měl, když jsme dohráli někde 4 dohody, někde kolem Liberce to bylo. Já si tam balím takhle ty krámy, že jo, vždycky je to stejný. My si balíme krámy, Jarda se objímá s lidma. A velmi málo kdy se stane, že někdo chce mluvit i s náma, jo, což já vítám. A v tuhle chvíli přichází jako chlapík, přichází přímo ke mně, já takhle tam jsem u těch kytar, takhle vytahuji ty šňůry, jako tam, a on jako mi něco říká takovýho, vy jste prý říkal, že si každý jako tvoříme ten svět. Já jsem vás poslouchal někde při nějaký přednáhle, vy jste říkal, že každý z nás se jako tvoří ten svět. A já jsem říkal, jo, takhle, to jsem říkal, jo, to je pravda. A bylo vidět, že on jako chce tu plnou pozornost, jo. Protože řekl, jo a já musím ještě předeslat, jo, že člověk někdy se neubrání tomu, že vnímá jako publikum. Jo. A tam seděla takhle vpravo taková blondýna, která něco tam bylo, nějaký paprsek. Jo. Já jsem nevěděl, co to je za paprsek, ale věděl jsem, že tam něco je jako, že tam něco běží. Říkal jsem si, a ona navíc je docela pěkná. A ona stála za tímhle klukem, jo, tenhle se mnou mluvil a ona tam stála za ním, teda já jsem nevěděl, že to je ona, to mi došlo až potom, jo. A on říkal, a není možný, že to celý tvoříte vy? Tak jsem přestal balit ty krámy.
Vstal jsem, koukám na něj a říkám, ještě prosím vás, ještě jednou a pomaleji. Vy se mě ptáte, jestli není možný, že to celý tvořím já, jako včetně vás a tady toho a tady, jako takhle to myslíte, jako. A on, jo, takhle to přesně myslím. A já jsem na něj koukal a říkám mu, no tak to je teda absolutní kravina. Opravdu jako naprostá, jo. Nevím, jestli vás to uklidní, ale ta otázka nedává vůbec žádný smysl. A určitě to tak není. A ta, co stála za ním, ta blondýna, řekla, já jsem jeho sestra a já vás miluju. A já jsem řekl, tvořím to já. Tak to je jediné, co bych fakt nechtěl. Ale možná, já bych cítil, že opravdu bychom to mohli uzavřít, jestli se nebudete příliš zlobit. A já mám takový oblíbený vtip, který myslím, že vystihuje toto téma. Bůh si zavolá Ježíše. A řekne mu, Ježíš, já mám tady něco pro tebe. A Ježíš tak natěšený, že on mu dává takovou sklenici, v tom je nějaká tekutina, taková nažloutlá. Ježíš se dychtivě napije a pak řekne, otče, to je ocet. Bůh si zavolá Budhu. Dává mu to samý. Budha se napije, ocet. Bůh si zavolá Laoce. Laoce vypije na ex celou skleničku a pak řekne, vysoce kvalitní ocet. O, ale otce byl kvalitní. Tak se mějte krásně. A tě vám dobře ve vaší tišině. Děkujeme. Děkujeme.